Čauky. Jenom tak, protože za chvilku bude pršet, tak jsem se rozhodla, že vám ukážu ten svůj skvělý rajčatový salát. Na to se totiž určitě všichni těšíte. How many people? 300. Tak máme. Budeme potřebovat šery rajčátka. Budeme potřebovat petrželku, majonku a bílý jogurt. Jestli máte nějaké dotázky, tak se ptejte. Kočičky. Kdy budeš mít fight nějaký? Bůh ví. Jseš super žena. Děkuji. Já jsem dneska na vás trošku kašlala, protože jsem měla hodně práce na počítači, takže jsem si řekla, že vám jen tak udělám krátký živák a u toho udělám salát. Jestli tenhle recept byl v čápek s mákem. Ano, právě, že tohle je můj pověst, teda můj známý rajčatový salát s čápek s mákem. Vypadáš výborně. Děkuji. Jak se máš? Krásně. A co vy? Prší vás? Tady Pepino mě strašilo, že brzo bude pršet. To teda nevypadá. Takže rajčátka. Rajčata jsou domácí? Ještě ne, vy už máte domácí rajčata, já mám zelený teda zatím všechny. Ale mám strašných jahod lesních na zahradě a ty nechávám zítra promiju, aby si je otrhala. Kolik máš tetování? Hodně, mám ruku, tady, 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 spoustu. Máš novýho přítele? Ne. Kde máš děti? U tatínku. Proč jste se rozešli? Protože... Asi už se těšíš na Miu zítra. Strašně se těším na Miu. Budeme vlastně do pátku sami, protože Krišpa je na škole v přírodě. Takže si to hezky užijem. Mia se měla vracet dneska, ale volal mi tatínek, protože oni jsou v Tatrách. Že ta cesta vlakem je hrozně dlouho, že objedná letadlo, takže jsem řekla, že si může nechat o den díl a přiletíme zítra letadlem. Takhle máš ty vlasy stejně nejlepší. Já právě nevím, holky, tohle je jako moje tady věční dilema, jestli rovný nebo tyhle, se vám nic líbí. U nás prší, kdo snědl ty kremrole? Tak ty kremrole já jsem zabalila Ornele, zabalila jsem je Pepínovi, zabalila jsem je Janě a Krišpínovi do školy. Takže já ne. Tak si takhle nevypadala, ne? Jsi strašně vtipná, Hanichová. Tady teď máme počasí, kde prší a kde ne. Aha. Teda ty jsi opálená. Já hodně pleju. Mě se na to furt všichni ptají. A je to fakt ze zahrady tady z Česka, nikde jsem nebyla. Kdybych někde byla, tak byste to asi viděli, že jo? Vypadáš velmi dobře a spokojeně, to jsem ráda. To jsem taky ráda. Takže takhle si nakrájím prostě ty šery rajčátka, dám si tam trošku sole. Na tom začátku, aby pustili vodu. Nikdy mě nebavilo vařit, ale od té doby, co sleduji Agi, vařím ráda v nové kuchyni. To jsem ráda, mě to taky nikdy nebavilo. Já když jsem žila s prachařem, tak mě to fakt sralo, protože on někomu moc nepouštěl. A teď od té doby, co žiju sama, tak mě to baví. Tak a dám si tam. Pepino mi jel koupit petržel, ale koupil obě dvě, ale dává se tam tablet, kterou si opravdu najednou nakrájím nožima dománo, který stále mám. Když jste se koukali na můj krájecí živák. Takže uvidíme, jak jsem se to naučila. Na kolíbku. Kolik vážíš? Jo, to nevím. Odkud jsou ty bílý lehátka, co máš u bazénu? Ježiš, na to se mě ptáte furt, holky, já to nevím, já už mám strašně dlouho. Oni byli hnědý, já jsem si je jako natřela na bílo. A mám je fakt dlouho, takže nevím. Vypadáš skvěle. Tu petrželu vždycky musíte hodně najemno, aby vás to neškrábalo v krku. Prosím tě, jestli spolu bydlíme a jak dlouho se známe? Nebydlíme a známe se. Jak dlouho mi děláš manažera? Pět asi let. Asi 5 let a Pepino bydlí v Davicích. Mám říct přesně kde. Kolikátku opalovacím krémem se mažeš?
teď to ještě takhle. Jenomže vás obdivuji a závidím tolik energie, kde ji berete. Dneska ji moc nemám. Jako, jestli chcete vidět, co jsem opravdu popravdě dneska dělala, tak já jsem se trošku zasekla u Netflixu, u seriálu... The Royals? Tak myslím. A je to super, už jsem ve čtvrtý sérii, takže až tohle dokrájím, doděláme tady s Pepinem nějakou práci, tak Pepino pojede domů a já si proložím do postele a budu se koukat na seriál. Ty už prosím tě nechodíš s tím posledním sympaťákem? Ne, je volný hod. Vypadáš nejlépe, když jsi sama ser na chlapy. Jako říká mi to spousta lidí. A říká, no. Je to tak, že když jsem sama, tak moc nejím. Že nemusím nikomu vařit. Nebylo ti to líto, když jsi sama zase single, jak to překonáváš? Není mi to líto. Jako samozřejmě, že nejsem nadšená z toho, že se mi dostane vztah, to jako nemůžu říkat. Ale už jsem se nějak na to asi zvykla. To je rozdíl. Tak a teď tam přidáte majolku. Není to úplně lehký salát, ale je fakt strašně dobrý. Tady máš nějaký pozvání na rande. Jo, prosím vás, mě píše teda opravdu za den. Včera mi přišlo asi 300 pozvánek, dneska asi 400. Děkuju, kruci, ale já úplně asi takhle na rande s někým, kdo mi napíše na Instagramu. Pepinovi jsem i spoustu fotek ukázala, jako netušila jsem, jaký český muži mají sebevědomí, opravdu velký, takže já asi na rande s klukem z Instagramu nešla. Byla jsi aktivní na Instagramu, když jsi byla s prachařem, nebo až po rozvodu? Byla jsem aktivní vždycky, ale asi já myslím, že ani jako ten Instagram tak neletěl. No a takhle to vypadá ten salát a je to prostě nejlepší salát na světě, viď Pepo? Výborný. Já přemýšlím, že jsem nikdy nejedl, protože nemám moc rád rajčata. Dobře. No, jo. Prosím tě, ty dvě paní z Ukrajiny jsou ještě v Čechách? Jsou, ale pracují v nějaký sámořce. Protože já jsem jako, když jsem takom psala, jestli by nemohli přijít na úklid, nemohli. Protože pracují v sámořce, asi bych je nemohla živit každý den, jako. Jak to bych neměla. Prosím, řekni, jak se stravuješ. Blbě. Tak, teď tam dám trošku pepře. Pepř, aby se zvepřil, nebo jak se říká. Strašně vtipná. Tak, a přidám ještě víc rajčat, protože je to hodně majonézy. Krok, já jsem říkala hezký rajčat, ať mi koupíš. No, a co na nich není hezkýho? Rajčata vždycky musí být na ty šťopce. No, ani nemoní. Já jsem rajčatový maniak. To jsem chtěla říct. A já jelikož nejím rajčata, tak to nevím. Říkám, kup mi hezký rajčata. No. No. No, tak podle mě jsou krásně červený. Vlastně ne. Nevadí. Co máš za náramky na ruce? Jo, to mám z My Chevels. Tyhle krásný, barevný. A ten zbytek je Cartier. Kterou pastu používáš? Crest. Mám ji tady, mám ji ukázat. A bude slovojko? Vy? Bude, bude. A dokonce ten slovový kód určitě furt platí. A jaký je? 10% s kódem Agáta. Vidíte, Pepinovi všechno. Jaká byla Nora v Čápi s mákem? Nora... Možsejová. Ale jako tam to bylo takový panoptikum lidí, že já nevím. Jako fakt šílený. Já jsem ještě byla hrozně mladá, takže... úplně mě to tam nebavilo. Prý chceš být už s holkou, tak se klidně hlásím. Přesně, to jsem někde řekla, že chci být lesba. Ne. Děkuju, ale ne. Jestli neuděláš nějaký vaření s Mijou? Určitě uděláme. Já teď budu mít Mijunku 14 dní, takže určitě něco uděláme a vymýšleli jsme, že uděláme nějaký živák vo slizu. Nemám tlustý břicho? Ne. Tak, přidám ještě teda takhle pár rajčátek. Teď jsem přišla na živák, co to teda vaříte? Děláme můj vyhlášený rajčatový salát s majonezou. Tady prosím.
Máš tam dát trochu bazalky? Bazalku do toho nedáme. Jak se cítíš na svůj věk? No, já jsem minule takhle, jsem si povídala se svým nejlepší kámoškou a říkám... Jsi normální, říkám. No ona je stejně stará jako já, jí 33 a ona, ale to by není 33, to by je 37, takže asi tak. Taky jsem radši, že to víme nějak, opravdu jsou lepší rajčata na štopce, prej. Ano, děkuju, holky. Nebude vaření s Pavlem Novotným? Může, no. Jsi dopadil, jestli bude přes nějaký balík, jo? Ukažte rajčata, holka. Super. Jsou opravdu skvělý. Jak na tebe, Agáto, působila Iveta Bartošová při natáčení VIP prostřeno? No, ona už byla hodně v prdeli, takže byl to takový jako smutný příběh, no. Jsi přísná na děti nebo je rozmazluješ? Já jsem, já rozmazluju. Ale tak jako taky dokážu jako vybouchnout, jo, když mě naštvou, ale jsem spíš rozmazlovací typ. Proč je to furt jenom o reklamách? Jako ten Instagram, já myslím, že není. Že já dělám spoustu jiného obsahu než jenom reklamy, myslím, že jsou na tom profily některý mnohem hůř. To je furt málo, asi nemáme. Jaký nejlepší dárek si kdy dostala od přítele a co? Auto. Jsem dostala od jednoho přítele. Ale neřeknu vám jaký. A nebyl to prachař. Hezký auto. A ne to Porsche, co mám. Co vaření s babičkou? Babička je teďkon u mámin ségry, pak si ji bere mámin brácha a u nás bude zase v létě, takže to si určitě vezme, určitě něco uvaříme. Tady se lidi opakují už stejné otázky. No a pak ještě udělám asi, mám takovýhle masko. Ale holky, jestli byste s tím nic nedělali, ne? To se jenom tak prde na grileto. Jak bylo na Matildě? Viděla jsi i Mostecký jezero? Neviděla, ale na Matildě to bylo super a určitě tam pojedu příští víkend. Příští týden. Hrozně mě to bavilo. Jsi naprosto skvělá a inspirativní. Tvé děti mají štěstí, jako mají maminku, jen tak dál. Ježiš, to je krásné, děkuju. Kterýho svýho vztahu lituješ? Žádnýho. Já nikdy nelituju něčeho, jako v čem jsem byla, protože si myslím, že to je hloupý. Jak se dneska máš? Krásně. Kolikrát denně jíš? Jedla jsem už dneska pipi. Ne. Jo, já jsem měla vývar. Aha. Takže jsem měla vývar dneska. A pak si dám tenhle salát a udělám si maso na grilu. Kam se chystáš na dovču? Na dovču to ještě nevím. Já letím vlastně 19. teďko letím do Francie surfovat do Hosegoru, tam letím s kámoškou na týden. A pak určitě v létě budu nějaký dovolený s dětma. Jsi krásně hubená, takže nejíst je recept, nejsi pak nervní, jak když vynechám jedno jídlo, jsem na přesdržku. Jsem nervní, ale moje okolí už se na to zvyklo. A já hodně cvičím. Máš ještě kancel? Mám, tam právě bydlí Pepino. Co kdyby si udělala vaření s Kordulou? Kordula, myslím si, že na můj Instagram nikdy v životě. Jsem byla v šoku, že teď jsem za ní přijela do Chuchle na koňský závody a že jsem si mohla udělat storíčko, ale myslím si, že živá kolky nevíde. Odkud máš ty kraťasy? To nevím. Jsi se zary, jako všechno moje oblečení. Proč skončil váš projekt Stalkerky se Špilárkou? To my jsme měli, já nevím, to bylo celý takový jako blbý. A to jsme tak jako dělali z nudy, když jsme obě dvě pracovali ještě na Primě. Tak jsme tam tak jako dělali na chodbě, ale my jsme se s Lenkou přestali spolu bavit, takže by jsme v tom ani pokračovat nemohli.
Dřív jsem tě Agáto moc nemusela, ale teď tě sleduji při každém živáku a hrozně mě bavíš. Jsem hrozně ráda, to vás je hodně, co mi tohle píše a mě to dělá obrovskou radost. Takže mě sledujte. Kvůli komu držíš dietu? Kvůli sobě, protože mám ráda tlustý lidi. Kdy bude další výlet s mámou? Pepi. Stříhá se? No stříhá se, no. Stříhá se, takže brzo. Ne, dneska. Úterý. To mohli bychom ho dát v pátek. Dobře. Jak spolu vycházejí tvoje děti? No tak jako tenhle věkový rozdíl není úplně ideální, takže se jako perou, ale Krišpín je hrozně hodnej, takže to jako dává. A Mia je prostě čtyřletá holčička, která je občas na přezdržku, no. Pamatuješ si na své období, kdy jsi byla jako modelka trošku při těle? Čím to bylo? Pamatuju, no. Jsem prostě necvičila holky a držela jsem furt nějaký přiblblý diety, že jsem třeba jedla jenom rejži nebo jenom mrké a to prostě není dobře. Myslím si, že opravdu bez toho pohybu to nejde a obzvlášť, když vám je po 35, což mě bohužel je, tak je to ještě těžší. Jaký typ chlapů se ti líbí? Ty to jsou zábavný. Bavíš se s Andrejem? To nevím, Andre. Jo, bojím. Vaříš raději pro děti nebo pro sebe? Vařím nejradši pro děti samozřejmě. Já tady mám vlastně i ty cacinky, bych mohla udělat si. Tak. Oblíbený parfém? Parfém, no. A jaký číslo Pepík vám to řekne? Protože já si nic nepamatuju. 586, 567. Jenom je to nevím. Co udělat nějaký živák na vztahy? Já nevím, holky, já myslím si, že jestli někdo není dobrý na vztahy, tak jsem to já, takže... Já vám asi určitě radit nemůžu, kolik tam je lidí, protože takovýmhle plkáním je debilním. 1600. Cože? To fakt asi musíš vypršet. Agáto, se sebezapřením jsem kvůli tobě mrkla na soukupu v pořad. No. To je všechno. Oznámení, že se někdo kvůli tobě koukal. To jsem ráda, že jste se koukali. Jsi super, i tvoje děti, ráda na tebe koukám. To jsem ráda, kočičky moje. Co to bylo za koření mlýnek? To byl pepř 4 druhů. Jaký je tvoje oblíbený místo v Praze? Asi můj dům, já to tady mám prostě ráda. A já moc nikam nechodím a jsem vlastně asi nejradši na zahradě. Používáš něco na celulitýru? Používám Celeblue, bude na to kódíček za, jakože jí mám, jo, ty, to celulitýru, za 2 dny. Právě jsem to před chvilkou točila. Protože byste si nemysleli, jako, to není tak, že já bych se rozhodla, že si tam natočím, co chci. Tohle všechno si musí plánovat, ty klienti a ty reklamy si to odsouhlasujou, jako, není to, že bych se ráno zvedla, natočila stojíčku a dala to tam. Co vaření s forejtem? Čemu se směješ? Ničemu. Co vaření s forejtem? Jsi debil, ty vole. Ten on se tady směje za tím telefonem. Čemu? Se někdo přidal? Ne. Pardon. Ten je v pubertě asi, no. Tak se uklidníme, pane Koudelka. Jestli neuděláš živák s forejtem vařící. Nevím. Naštvala jsi někdy mámu, takže ti dala facku? Jo. Moje máma nás hrozně byla celý moje dětství. Takže ano. Kolik vážíš? Já nevím. Nikomu může se jít před váma zvážit, ale to asi nechci. Ve tvým věku bych chtěla vypadat stejně jako ty. Máš krásně vysportovanou postavu. Tak je pravda, že já tomu sportu ale taky jako hodně věnuju. Že to není to jako samo o sobě.
Já opravdu každý den něco dělám, jako a ty bejky a všechno tohle je opravdu fyzicky hodně náročný. Jak se má maminka? Maminka se má dobře. Takže a tohle tam tak jako vsypuju. To mi přivezl pepíno totiž z Řecka, holky. Takže jsem na to zvědala. Kde kupuješ všechny ty kraťasy? Všude možně, jako v sekáčích, v zaře. Sleduji tě delší dobu a koukám, že cvičíš. Super, palec nahoru. Dodržuješ i striktně nějakou stravu, nebo si dáváš občas něco dobrýho? To pivo chodně, jo. Já nevím, jestli tam není česnek. Dobrý to je. Ale dal bych tam jako víc česneku. Nevím, jestli tohle z toho, ale. Protože ono už je to takhle akorát slaný a všechno. A teď bych dal jen trochu česneku. Já česnek tam asi dát nebudu. Já ho nesnáším. No já vím, no. Tak. Pojedeš někdy do Českého ráje? Do Českého ráje určitě, tam v Českém ráji. Sůl? No to teda ne. Já už bych to nechal. Dobře. Jsi mohla opět nějaký koláč asi, ne? To bys si mohla. Sluší ti to, vypadáš skvěle, skvěle, skvěle. Co vaření se Simčou krajnů? Ty jsi umí vařit? Ne. Ale si jo, má dvě děti. Krásně opálená. Za co nejvíc utrácíš? Jsi za jídlo, ty říkáš to hrozně jí. Cvičíš ty podle YouTube? Ne, cvičím s trenérem. Já bych se nikdy nepřinutila jít sama cvičit. Takže s trenérem. Tak si ještě udělám takový ovocný talíř. Jestli na tebe nežádly moje přítelkyně. Ty máš přítelkyni? Aha. Asi. Nežádlí. My jsme s Verčou kámošky. Tyhle. Pepino si nějak nechce chodit, je to podivný, no, holky. Děkuji. Jako je takhle, je nezadaný, normálně mu napište, najděte si ho Josef Koudelka, on se dost často nudí. A nemá tady moc kamarádů, jak je z té Moravy, jo. Krát. Tady na mě ukazuje tohle, nevím, co to znám, jakože mám asi keep going. Takže on je nezadaný, hrozně rád by se s někým seznámil. Takže holky, mu klidně napište Josef Koudelka na Instagramu. Ano, Pepi, ještě nějaký dotaz? Tak, tohle byl vtip celý. Nebyl. Proč tvoje ségra nejezdí na parkourový závody na Ptyrov v Českým ráji? To nevím. To netuším. Názor na Ornelu. Na Ornelu já jsem názor hrozně změnila. Fakt mě překvapila, jak je příjemná a skvělá. Takže já mám Ornelu moc ráda. A těším se, že spolu něco podnikneme zase dalšího. Napíšu, co se vaří teď? Jo, teď se dělá tak, krém tady. Rahodu. Jako jen tak. Ježišmarja. Bude Monika Absolonová? Ježišmarja, mě se mi furt nezavolala, Týmončev. Bude, až jí zavolám. Ona tam ještě ani neví, že jí tady furt chcete. Mě to tak napadlo. Takže ji musím zavolat, ale my se máme s Monikou rádi, takže by to snad mělo být. Ondra Mánek píše, proč je živák? Protože už mi je líp, pane Mánko. Já jsem tady dneska měla mít Ondru Mánka, což je skvělej. Jak se to jmenuje ten sport, Pepi? Nevím. No jestli na těch běžkách. No já nevím, biatlonista. A mě bylo právě trošku blbě dneska. Měla jsem to jako migrénku, proto jsem se koukala na ten Netflix celý den. Ale teď se mi udělalo o trošku líp, takže dělám jenom tak krátký živák a zase si prolehnu. Vlastně si takom připravuji jídlo do postele. Jaký je tvoje nejoblíbenější jídlo? Asi slanina a rohlík s máslem. Názor na Andulu. Jo, Andula, jaký je hrozně fajn. No, teď si nám tady množí tyhle dotazy, jo? Jakože názory na někoho. A proč? Nevím. No. Jsi strašně super ženská. Děkuju. Bude bábovka na cestu do Francie? Asi někdo, kdo jde do Francie. Janka? Ne. Kdo? Nevím. Tak jméno přeši. Bogy. Uh-huh.
Jasný. Ne, nevím, letíme letadlem, nevím, jestli bych tam měla brát bábovku, ale tak jako můžu. Nebudu, protože já letím bez dětí, takže já se hrozně těším, že tam budu odpočívat a nebudu se o nikoho muset starat. Tak. Tak. Jsi tak nějak zasmál zase, Koudelka? Vaření s Patricí Pagáčovou, prosím. Jo, jo. Takže jak moje prahaře by mohlo být, ne? Přesně. Co sleduješ na Netflixu? The Royals. A je to super. Prosím tě, já to přečtu, já už jako to nemůžu, tomu jsem se smál. Tady je asi dvoustý dotaz, že máš chodit se mnou a proč spolu nejsme, když jsme spolu každý den? Protože je Pepínovi 26 a já nejsem na zajíčky. Mně se líbí starší muži. Tak, děkujeme. Ukážeš nožičky? Ne. Proč jsem si tady tyhle uchylárny. Ještě jednou díky za kód na zelenou teplákovku GAP. Je, tady slečna mi posílala fotku a hrozně jí to slušilo. Tak jsem ráda a já myslím, že GAP právě dneska skončil. Mm-hmm. Myslím, že je do 7. Ne. Byl do včerejška, dávali jsme připomenutí na ten den, kdy končil. To je hezký, co? To se mi to krásný. Nevadí ti vařit, když máš hlad? Ne, já právě když vařím, tak se u toho jako tím najím, tím pohledem a pak právě nemám hlad, takže je to úplně v pohodě. To máš se už bych měla vyndat, ne? Co auto? Mám taky hybrid. Jsi spokojená? Jsem spokojená s tím hybridem, je to fakt super. A jako já jsem tankovala dvakrát za tu dobu, co to auto mám. Takže já jsem úplně naprosto spokojená. Nálada je už lepší než při posledním živáku. No tak já myslím, že vidíte, jak jsem happy, jak dva grepy. Bože. No. Se tady opakuje, kdy se vrací Mia. Mia se vrací zítra. Těším se na ní hrozně. A Kršpín se mi vrací v pátek ze školy v přírodě. A toho se taky těším hrozně. Co ti nejvíc pomáhá na deprese? Sport. A ten sport jako úplně, co mě nejvíc pomáhá, je ten sport na vodě. Takže včerejší Matilda mě úplně zase nakopla gastronomicky vysoko. Jestli je auto lepší než Porsche? Tak Porsche, to je každý jiný. Tohle je elektroauto, který je prostě samozřejmě ekologičtější, ale Porsche je Porsche, no. Ale já to tak točím. Co obytňák? Obytňák je furt rozbitej. Furt pláču. Super postava. Děkuju. Kouříš ještě? Jo. Už zase. Nejsem na to pyšná. Chci přestat. Takže tady někdo, jestli pošleš svoje starý nože. Ty byly tak tupý holky, že tím byste nezabili ani svýho starýho. Co říkáš na Elišku Bučkovou? Když jsi měla Kryšpína ve školce, byla jsi s ním často nemocná, nebo se vám to úplně vyhlo? My máme skvělé školky, kde fakt neberou nemocný děti. Takže se nám to vyhlo. Prostě tam se nemocní děti posílají domů, což si myslím, že by se mělo dělat všude. A je to pak prostě na tom vidět, na tom systému. No. A vidíte, to mě napadlo, že bych měla zaplatit školku, že mi psali, že ji nemám zaplacenou. Proč je obyt nějak rozbitý? Z ničeho nic přestal jít.
že ani v servisu nevědí, teď to bude na nějakou revizi na nějaký mobil, takže uvidíme. No. Budeš ve Varech? Budu. Ne, že bych tam jela já, jako protože jsem herečka, že jo, bohužel. Co na ní může být. Ale máma tam má premiéru filmu, takže tam jedu ji tam doprovodit. Nevadí, sport je super, čistím si tím hlavou. Je to tak. Já bych vážně bez sportu vůbec nemohla být. Bych dávno spáchala sebevraždu. Co? No, tak nic, tak já vám všem děkuju. Holky, byl to rychlý živák s mým rejčetovým salátem. A hezký den.